Dej like, nebo na tebe spadne piano, ty Tak mě proveď. Takže dáme firing range. Takže Ondřej. No počkej, já musím úplně všechno změnit. Jo, už se cítím jak profesionál. Tak pojď, Ondro, takže jako první si musíš najít svojí... Počkej. Ano. Ondro, postav se. Ano. Takže jako první se podívej na moje krásné skiny, jo. Jako první ti musíme najít main charakteru, jo. No jo, takže, tak jo. No jo. Takže dej SC a dej Change Legend. A vyzkoušej si někoho. Tady z toho. Ale to nemáš odemčený, jo. No, třeba do prdele. A teď si musíš to, kámo, skamarádit se zbraněma. Yes. Tady to je moje nejoblíbenější zbraň. Jak vypnu to, že já mačkám a ono se já musím mačkat, abych mířil. To je v nastavení. No děkuju, ty vole, to byste mě... Ondro, takže tahle ta zbraň je nejlepší za mě, jo? A je to silný jako ale... Názorně předvedu. Ano. Jo? Já chci hrát, mě nezajímají tutoriály, já chci hrát. Dobře, tak jdem důva, pojď. Co jsem s tou grafikou udělal, kámo, to vypadá, kdybych to hrál na mobilu, vole. Jo, je tady jedno pravidlo a nepřirovnávat to k Fortniteu. Jdi tas. Ne. To je jaká černá díra, vole, nebo co to je? Jo. To je kill, ty vole. No, takže to je nějaká vlegana. Tohle je jako ve Fortnite. Mám typky, 40, beru, všichni minus. Je, tady nějaký Venom tady u mě. Jo, zvládáš, pohodáš. Pomoc, kámo! Jo, tak jo, DC, ty vole, já jsem dobrý, jak já jdu máš tam cápka, je jedinej. Si děláš prd, nebo nějaký roně. Jo, jenom jsem ti... Ty vole, Co? Černá díra, jak do... Padej na ten barák, padej na ten barák. Nějakej, nějakej, jo. Jo, beru si mastifu, nic nemáš. Helky, I need help. Knock. Počkej, má jedno. Knock. Sorry. To byl můj. Já absolutně nevím, co mám brát a co nemám, ale... Jo. R99, tady máš. Wow, cápsi, pomoc, pomoc. Já vidím. Hej, sejmu. Taky sundej je. Já bych rád, ale oni tam... Jo, já bych rád, ale oni tam... To... Ok, já tě prdím. Dostal hit, 19, já dostávám hity, vole, pomoc, kurva. Já nic nevidím. No, tady dali smoke, pojď, tady! Taky. Ondro! Já jdu. Má jedno! Já to vidím, ale já taky. Dead, vem si double pistolky, ale jo. S těma jsem dal 4 killy. Double pistolky, to je banger. Kurva, mám vzít double pistolky, už můžu vzít jenom jednu. No, tady, pojď sem. Tam dáš upgrade. Ale ty máš špatnou pistolku, no. A tu si upgradeni. Ano. A ono to dává, kámo, strašný bomby. Kolik máš damage, prosím? Hodně. Pojď do toho riftu. Jo. Tak jo, já jen tam zletěl, ale jsem tady v nějakém tunelu, jo. Vím. Tak pojďem pušovat, říkal, že chceš pušovat, jdeme ziplinou. A znáš zipu? Pojď, zipu. Cože? Zipu. Wow, capsi. Loba, skáče tady loba. Já jí sejmu to svini hnusno. V té budově hlavní, jak jsme tam byli, tam, nebo tady, tak tam před 30 sekundama chcípli cápci. No tak to jsme v prdeli. Tak tam jdeme. Tam dole, down střílim, ale netrefil jsem ani kokot. Jdem tam za nima. Ty vole, tam fakt jsou ty snaky, Ondro, pomoc. Já jsem tady, ale já... To je loba hnusná. Jo, já jdu. Dead, ty vole, já jsem tady. Musíš do mě době, no. Nebo já jdu k tobě. Ondro, oni tě snajpí. Ale oni to krotí docela, uteč, craftneš mě. Jdi dopryč, jo, jdi dopryč, kašli na mě, uteč, úplně dopryč. Já ti označím, kam uteč. Vole, já jdu. Ne, tam tak kurva. Nebo já nevím, kámo, musíš jít prostě. Já ti je tam prostě, oh shit, tak je hodně snipy. OK, tak, Ondro, co to bylo za gameplay, že jo? Já si vezmu jinou postavu. Gratuluju, právě jsi vzal healera. No. To je v prde. Padáme. Vlad. A padej s náma docela cápci, jako jo. Nepadá s náma nikdo, ale hobicho, nikdo s náma nepadá.
úplně v pořádku, pomož tady mi. všechno. Jdu za tebou. Jo, Wow. jo, nahoře. Kam jsem to hodil? Pojď sem dovnitř. No, tak No nic, se, no. tak, tady budeme spolu. Dělej, Já bacha, tady jo. sednu na tebe. Pošli mi drona kvéčkem na mě míř a kvéčko dej. Tady máš drona. Správně, správně. Tak kurva dělej. Bacha, já nemám ammo. Mám dělat. Bacha, já nemám ammo. Jo. Co děláš? Tak Já seš, pomřel. tak seš magor. Drhej. Zatím nám to hodně jde. Bacha, no. Vole. Tak to seš úplně... Jo, já třeba nechápu, jak tuhle hru můžeš hrát tak často, prostě tady se nic jako neděje. Ne, jdeme zase Ne, tam. vole, tam jsme chcípli předtím. Hele, padá sem jeden tým a jdeme na tenhle barák. Ne, na ten doucápci, dobře. Tak, A sem padali taky, vole. já Jo, vím. tady hráč rovnou, ale jinak v pohodě mám nějakou, vole, brokovnicu, debil. Pojď, tady máš zbraň. U mě borec. Bacha, Nice. Bacha, jo, To druhej. přijde teammate. a ten byl s ním, ne? Ne, to byl Jo. jiný za tým. Bacha, už Jo, ho slyším, jo. podle mě. Já ne, já si vezmu Já tam. slyším, Bacha Bacha záda, bacha Ty na vole! Tak ty tam vidíš, ale... záda. Dělej něco, Tak Ondro! děl... Dělej něco! Pojď sem, já tě budu krajit. No pojď za mě, pojď se to No jo. Kam jsi šel? Jo, to přežil. Já si šikanujou celé. Ne, jako tady koukám, jak se tady kluci perou. Jsem v baráku. Kuchni mě. Ty vole, to dává. To šlehá. Cápci, tak to nic. Počkej, já jsem tady něco uměl, Jo, ty vole, Tak já jsem to seš vykop. idiot. Tamhle jsou cápci. Já mám pistolku. Já sejmu. Dělej. 42. A ty vole, já hlavně nevidím ani. No nic. Co Uteč. 14? Uteč. Já záda, Ondro, do baráčku. Ne, Do já baráčku, jsem víš, co je schvál. baráček? Ne, Víte, já jsem co je pověděl. útvar. Do Záda. baráčku, víš, co je baráček? Víte, co je útvar. Já jsem v pohodě, já jsem schovaný. Já ne. Já tady mám Já cápky. taky ne. Jdu za tebou. Nok. Jdu za tebou. Pomoc. Jdu ti! Ty vole, jdu pomalu s tou turetou. Kurva, jak se tam mám dostat? Nahoru. Jau, au. Chraň mě. Máš tam nebo ne? Jo, chraň mě, ty vole, já myslím, že ty jsi nějaký pohráč a hráš úplně na hovno. Jo, máš je tam. Ondro, utíkáme, jo? Tak jak, kurva? Počkej, ono to Kam? spadne. A Kam? utíkáme. Pojď za mnou, Běžím! A oni mě šutěj. Já je Oni mě taky, šutěj. kurva. Utíkáme do... Co dělá kvečko? Je to prostě nějakou zeď debilní. No, přes to můžeš střílet a oni ne. To mohl říct dřív, vole. Z čeho Savci! jsem jako střílel? Já si healuju s tím černým, já nemůžu. Kde jsou? Já bombím, to je... No, jdem do Kde riftu. jsou? Já mám furt pistolku a nějakou, Pojď vole... do airdrop. Však nás šutěj. To byl já! Tohle si vem. Co si mám vzít? No Co tohle si ti mám dá vzít? level. Tohle si No a dám. vem si upgradey, máš to nahoře. Co? Nahoře, Kde? ve prostředí Kde mám? nahoře. A Tak jsi idiot, Kde? že Já jsem nedostal. v uvozovkách jenom 9 lidí. ještě nevědět, že žiju já. Zipu! Něco prank! Hej, mám. nechceš je třeba rozstřílet miniganem tamhle. Nebo ne, pojď blíž. Vole. Tak jsi idiot, Ondro. Kde jsou? Přímo nevidím. tady, přímo pod náma. Už nejsou. To mě uspokojí. Jau, mě šutěj. Au. Jsi ale úplnej melounek. Wow! Kámo, čím se mám? A nechceš mi to třeba říct, odkud tě šutěj? Nevím, tam v baráku a za barákem, tak si vyber. Zvedni mě tady ty Moc. No dej mi, Ty no jsi plevo, fakt idiot. do pi... Tak to je. Já jsem ve stresu, až se počurám, Ondro. Jo? Já už jsem to stihl 3krát. Tak tady to je strašně nebezpečný. No to píš, já tě zkusím resnout. To si děláš srandu, ne? Tak to asi ne, kam. Já žiju, ale já jsem spadl někam do hajzlu. Já vím. Já cípnu. No tak to není Pojď do zóny. Já jsem mrtvej jak svině, kámo. Dej mi ten štít. Dej mi štít. Pomoc. Jak to Taky stavíš, prosím. ale? Co děláš, Ondro? Já to Zóna. neumím, kur... Hilni se já a dej nemám- nám zeď, tady nám dej zeď. Hilni se a dávej zdi. Dobrý. Jo. Vidíš, je tady zeď. Já jdu za tebou. Ono se fajtí, hej. Jo, pojď. Ne, nejdu.
Ty jsi fakt... Ale stůj! Jsi fakt idiot. Ne. Jak stoj? Tady pojď za mnou. Jdu, dělej, tady zveď. Tak ty jsi, tak ty jsi, já nemám šít, abych tě ochránil, ale já nemůžu. Teleportně se sem. A říkej mi, Možná kde jsou ještě. třeba. Já to nevidím, ty vole, já už mám černo, já už nevidím. Vidím poslední úsvit. Pojď, healuj se. Dej zdi, já jdu do zóny. Tak nejdu. Já jsem dostal snipe. Healně se, Já se ty potřebuji jsi fakt... healovat, ale. Jsi nejlepší. Čemu proč mě Tak pojď, resuješ? budu se tady resovat do konce života. Proč mě resuješ? Jo. Já to nenávidím!